Opavský expres a jeho události v 10 minutách. Obyvatele nájemních bytů čeká zvýšení činže. Sociální pracovníci řešili případ opilé matky, která vyklopila své miminko z kočáru. A nakonec vás pozveme na akce, které vzpomínají na prezidenta Václava Havla. Obyvatelé městských bytů budou muset od nového roku sáhnout hlouběji do kapsy. Dojde totiž k navýšení nájemného, a to z 50 na 70 korun za metr čtvereční. Část z vybraných peněz chce město investovat do oprav domů, které jsou ve špatném stavu. Tento dům na Horním náměstí je jeden z 551, které město vlastní. Postavený byl v roce 1964. Netěsnící okna nebo promrzající fasáda trápily občany už delší čas. Letos na jaře začaly opravy za 20 milionů korun. Rekonstrukci by potřebovaly i další domy. Aby na opravy město získalo peníze, dojde k navýšení nájemného, které se neměnilo 10 let. Jsme se rozhodli toto nájemné zvýšit, protože hluboce pod úrovní tržního nájemného. A chceme tyto peníze, které vybereme navíc, zase reinvestovat do revitalizace právě těch bytových domů. Od ledna zaplatí obyvatelé obecních bytů za metr čtvereční zhruba o polovinu více, tedy na místo 50-70 korun. Například činže za třípokojový byt o výměře 65 metrů čtverečních vzroste o 1300 korun. Zájemci o obecní byty mohli zaznamenat už v červnu letošního roku ještě jednu změnu. Rozhodli jsme se, že budeme uzavírat smlouvy na dobu určitou, nejprve na jeden rok, což považujeme za jakousi zkušební dobu, a poté následně opakovaně po třech letech, pokud ten nájemní vztah bude probíhat bez problému. I přes navýšení nájemného zůstává bydlení v obecním bytě v Opavě výrazně levnější než v ostatních nemovitostech. Tržní cena za bydlení je jednou tak vysoká. V Opavě je totiž bytů dlouhodobý nedostatek. To je běžná ekonomika. V případě, že je velká poptávka a malá nabídka, tak to samozřejmě cenu bytů žene nahoru. Situaci zřejmě už brzy ovlivní vznik nové čtvrti, kde vyroste 133 bytů. První etapa má být dokončená už příští rok na jaře. Díky tomu bude zřejmě výše tržního nájemného alespoň na nějaký čas stagnovat. Opilá matka převrhla v místní části Opavy v Komárově kočárek s miminkem. Dítěti se naštěstí nic vážného nestalo. Poté, co žena vystřízlivěla, všeho litovala. Teď je pod dohledem sociálních pracovníků a učí se, jak o dítě správně pečovat. Na zvláštní chování ženy, která tlačila kočárek s dítětem po jedné z ulic v Komárově, upozornili všímaví občané. Matka totiž nepůsobila zrovna střízlivým dojmem. V jednu chvíli kočárek převrhla. Pětiměsíční holčička údajně upadla na chodník a uhodila se do hlavičky. 38letá žena si toho vůbec nevšimla a odvrávorala domů. Dále hlídka kontaktovala matku dítěte, u které bylo v dechu zjištěno orientační dechovou zkouškou 4,1 promile alkoholu. Mezitím bylo dítě převezeno rychlou záchrannou službou do Slezské nemocnice, kde se jej ujali lékaři. Provedli vyšetření mozku a také zkoumali, zda má dítě normální reakce. Kojenec nakonec zůstal na dětském oddělení několik dnů. Nebyly nějaké známky jasné poranění, ani celkový stav nebyl nějaký špatný. My jsme samozřejmě provedli všechna nezbytná vyšetření a nechali jsme dítě na pozorování. Dítě naštěstí neutrpělo žádný vážný úraz. Hned poté, co matka vystřízlivěla, začala svého činu litovat a o dítě se zajímat. Nyní je se svou dcerkou v zácvikovém centru, kde se učí pod dozorem sociálních pracovnic, jak se o kojence správně starat. Nicméně jde o přestupek. Tohle byl zcela výjimečný případ, protože se odebíralo dítě nebo umisťovalo dítě přímo z kočárku. Taková situace stala naposledy před 2 lety. Alkohol je často příčinou nezodpovědného jednání rodičů. K případům, kdy jde o ohrožení dětí v rodině a je nutné zasáhnout, jsou sociální pracovníci voláni i 3x do týdne. Nevždy ale dochází k tomu, že děti musí být umístěny do náhradního zařízení. Mnohdy se po urovnání situace do rodiny vracejí, nebo o ně dočasně pečují jejich příbuzní. Krajský úřad vydal poslední chybějící povolení ke stavbě 414 metrů dlouhého úseku části tzv. Prodloužené Rudné, která propojí průtah Ostravy s výpadovkou na Opavu. Ta byla dokončena už v roce 2015. Stavbu blokovalo občanské sdružení Skalka v čele s Dušanem Richtárem. Studenti Slezské univerzity ve spolupráci s jazykovou školou Hello natáčejí instruktážní videa zaměřená na profesní mluvu v cizích jazycích, určená studentům středních škol. Momentálně pracují na dílu o sociálních službách. Na řadu pak přijde třeba zdravotnictví.
Ve výstavním sále Národního památkového ústavu v Ostravě jsou nyní k vidění nálezy z archeologických výzkumů v Opavě. Najdete tady unikátní soubor středověkého skla nalezeného v odpadní jímce. Kromě běžných sklenic uvidíte také ty luxusnější pro vyšší společenské vrstvy. V souvislosti s blížícím se 30. výročím sametové revoluce uvidíte v památníku Petra Bezruče výstavu, která představuje osobnost Václava Havla. Život prezidenta mapuje také výstava fotografa Tomkyho Němce v obecním domě. Vzpomínky na mimořádného státníka shrnul v besedě Ladislav Špaček, který byl Havlovým mluvčím. 11 let strávil Ladislav Špaček po boku Václava Havla, nejprve československého a pak českého prezidenta. Své zážitky sepsal do knihy a teď se o ně podělil také s opavským publikem. S Havlem navštívil na 60 zemí, setkal se s významnými osobnostmi, byl u formování legislativy nového státu. Byla to převratná doba, která dodnes vlastně formuje naši současnost a vzpomínám na ní s velkým dojetím. Svými snímky zavzpomínal na posledního prezidenta Československa a také prvního prezidenta České republiky Tomky Němec, který byl několik let jeho osobním fotografem. Snímky oficiální i intimní najdete na výstavě, která je nyní k vidění v obecním domě. Památník Petra Bezruče je místem, kde v roce 1994 byla tisková konference u příležitosti druhé návštěvy Havla ve slezské metropoli. V tomto roce získal také čestné občanství Opavy. My jsme se na té výstavě snažili zdůraznit i regionální akcent a mapovat vazbu Václava Havla na náš region a jeho návštěvy našeho kraje v 90. letech. Uvidíte zde mnoho snímků, které dosud nespatřily světlo světa, třeba fotografii Havla u hrobu disidenta Jaromíra Šavrdy u příležitosti návštěvy Ostravy, kam se vypravil hned čtvrtý den poté, co oficiálně stanul v čele Československa. Kromě toho jsou zde také fotografie mapující osobní život i literární tvorbu Václava Havla. Přečtete si tady mnohé jeho myšlenky a názory. Jsou to zejména svoboda, demokracie, život v pravdě, boj za svobodu, také vlastně jeho zásluhy o demokracii. Tyto dokumenty zapůjčila pro výstavu knihovna Václava Havla, která rovněž vytvořila zajímavý cyklus s názvem Číst Havla, kde osobnosti předčítají známé i méně známé úryvky Havlových děl. Děti se učili hospodařit s penězi. V rámci projektového dne s názvem Spořínci správné děti třeba zjišťovali, kolik co stojí, jak nakupovat podle seznamu a také na internetu. Dozvěděli se také, jak šetřit energiemi. Na zahradě základní školy protilesně postižené na Dostojevského ulici vyrostlo hned několik stanovišť, kde děti mohly vyzkoušet, zda umí hospodařit s penězi. Mnohé se naučili už dříve ve škole v rámci finanční gramotnosti. Teď si mohli formou plnění úkolů za doprovodu myšáka Mikyho a myšky Miny zopakovat to nejdůležitější. Uvědomit si, co vlastně ty peníze v životě znamenají, jakým způsobem je získáme, kolik úsilí nás to bude stát a spíše je učíme myslet do budoucna. Děti zjišťovali třeba, kolik co stojí, zkoumali informace, které obsahuje účtenka, učili se, jak nakupovat na internetu, nebo si zkoušeli připravit týdenní jídelníček, včetně nákupního seznamu potřebných surovin pro přípravu jednotlivých jídel. Mají na to limit, každé to jídlo je naceněné a děti si vybírají tak, aby se vešly do svého týdenního limitu finančního. Ruku k dílu přiložili také žáci ze základní školy a gymnázia ve Vítkově, kteří si připravili krátkou scénku. Já jsem šel koupit mamce 4 rohlíky. Ale kašli na mamku, půjdem do cukrárny. Martin dostal jednoduchý úkol, jít pro rohlíky, ale přitom ho potkal kamarád a jestli s ním nechce na zmrzlinu. No a teď děti vlastně měly si vybrat, kam by šli oni. Spolupráce mezi opavskou a vítkovskou školou trvá už mnoho let. Společné akce jsou velmi oblíbené. Určitě rozvíjí sociální dovednosti, automaticky prostě přijímají tu druhou stranu, která je trošku jiná, mentálně, tělesně. A protože k myšlení je potřeba také důkladně okysličený mozek, byly pro děti připravené také nejrůznější pohybové aktivity, které jim pořádně rozproudily krev. Ode mě je to nyní vše a na závěr připomínám, že novinky z Opavy na vás premiérově čekají vždy ve středu. Tak nashledanou.